Tohle nemá konec. Světové vlády používají válku v Ukrajině, aby nás občany vyždímali, nebo z nás vyždímali poslední kapku. To nemá konec a máme další psychopatickou vládu. Itálie. Madonna mia, ma che vergogna, ma che, che schifo. No, to bylo italsky, neboj. Překládám. Od příštího měsíce a dál Itálie začne zásobovat elektřinu, aby podporovala Ukrajinu. Znamená, že budou vztahávat elektřinu. S tím, že veřejné budovy mají zákaz, aby nechali probíhat klimatizace méně než 25 stupňů, když se bavím o veřejných budovách, bavím se jako o úřady jo? a, a tak dále. A takže pravidlo bude, že nesmí ho nechat běžet klimatizaci méně než 25 stupňů. No, jako jestli je 25 stupňů a nesmí ho topit budovy více než 19. To druhé nehrozí v Itálii. Jo? V Itálii jsem, viděl, jsem tam žil nějakých x roku, já jsem tam viděl sníh jenom jedenkrát a to bylo v Miláně. Takže oni nemají ten problém jako tady v Česku, že byl v, v zimě 19 stupňů. Ale v létě klimatizace méně než 25 stupňů není dovolená. Vy jste se zbláznili. Oh, jejda. Já bych nemohl žít dál v Itálii. Já tady v Česku v zimě mám bez tak minus 20 stupňů, to ani nemusím se nic snažit, to už tady mám automaticky. V létě ale mám 16 stupňů v mojí kanceláři. Abych tohle lepší zdůraznil, když moje partnerka si přijde zapálit cigárko do mojí kanceláři, v létě, když venku jsou 40, já tady mám 16 a 15 a přes tričko já vidím, jak se zvednou její bradavky. Jo, takovou zimu mám. Taky samozřejmě mě, moje dva největší Čuliny ve v Evropě, se zcrknou do nějakých pár centimetrů. Ale v zimě, když já roztopím, mám tady 38 palím pálím dřevo, spoužívám elektřinu a můžete mi, no, můžete mi. Tak, kdo bude další? Česko náhodou, že řekne, a ah, nemůžete chodit do pálenicích si vypalovat švestky, protože dáme půlku Ukrajině, nebo pivovary, jo, potřebují nějakou teplotu a co spotřebují, no, musíte spalovat jenom půl piva a půlka toho půjde do... <sík> Nemám ty cigarety. Jak já říkám, tady už nejde jenom každý den, že já vstanu se říkám, vybuchla nějaká atomická bomba, to už je každý 30 minut. A já.